Takže já vás zdravím. Dnes budu obrábět poslední dvě příruby na minibajka, proto si ukážeme, jak spustit tenhle ten pekelný stroj. Takže první rozjedeme Mach 3. To je tady ikona. Jo, Mach 3 se nám rozjíždí. Chvilku to může trvat, protože je tady strašná zima. Tak, Mach 3 máme rozjetý. Vždycky, když spustíme Mach 3, musíme vyresetovat central stopku. To je zde. Tak, dále zapínáme drivery. To je tady. Tak, drivery se nám rozjeli. Všecko je v pořádku. Tak, najedeme nulu. Z minula by stroj měl být přesně v pozici, poněvadž už jsem nějaké příruby dělal, takže by to mělo být přesně ve středu přípravku. Zkusíme si to. Sjedeme na klávesnici osou Z. To je zde. Osa Z. Vizuálně zkontrolujeme, jestli je to opravdu v nule. Vypadá to, že i osa X i osa Y je v nule, tak jak to skončilo v minulém programu, mělo by to být všechno v pořádku. Takže pouze nastavíme osu Z do nuly. Takže upínám první kus do přípravku pěkně. Tak, vyzkouším, jestli se mi netočí, nebo jestli je prostě pevně uplý ten kus. Vypadá to, že ano. Najedeme osu Z. A vynulujeme. Tak, zmenšíme krokování. To se dělá klávesou tabulátor. Objeví se nám na obrazovce tohle. Stáhneme procenta. Já to tak dělám. Pro mě je to nejpohodlnější. Dám si třeba 10%. A pomaličku najezdím nulu v ose Z. Tady to stačí vizuálně, jde jen o navrtávání kusu. Jinak se to dělá na pětistovkový plech. Tak, už se dotýkám obrubku. Vrátím zpátky na 100%. Enter. Tabulátor.
zrušit. Tak. A teďka vidím, že osa Z je skoro ve třech stovkách, tudíž s tím nemusím dělat nic. A nebo zde šipečkou kliknu na tohleto a vynuluji. Tak, osa je vynulovaná. Nahrávám program. Load G-code. A vidím tady redukce, kotouč, minicross. Tak, program mám nahraný a mohu spustit. Mohu spustit tady zeleným cykl start. Jaj, chyba. Teď jsem si uvědomil, že se nejedná o minicross, ale o minibike. Tudíž musím nahrát jiný program. Takže zase load G-code. Tady se mi objeví minicross, ten nechceme. Chceme minibike, ten je zde. Tady redukce kotouč, minibike, šup, otvírám. Tak, tady vidíme dráhy, jak pojede mašina, jak bude postupně navrtávat prostě ty díry. Ideální je si zvolit ze začátku prostě, jak to říct, zvolit si nulu trošku výš, jak kdyby ve vzduchu. Tento program prostě, který nemáme odzkoušený, jakože já ho nemám odzkoušený, tak si ho vyzkoušet ve vzduchu, jo, a pak prostě to pustit přímo do obrobku, když vidím, že je všechno správně. Já to prostě risknu dneska. Tak, všecko je v pořádku, zapínám start. To je zelený tlačítko tady, cykl start. A mašina jede. Konec programu. Program se nám vrátil na začátek. Můžeme vyměnit obrobek a jet další kus. Ale dívám se, vidím, že obrobek je křivě uřezán. Na jedné straně mi to dírky udělalo, na druhé ne. Předvrtalo. Tudíž budu muset nastavit znova osu Z a znova to zkusit převrtat. Aspoň si ukážeme, že mašina je opravdu přesná. Takže druhé kolo, nulou máme nastavenou. Tak jak jsme si ukazovali předtím, ale z druhé strany, protože tam je méně materiálu. Znova jsem přenastavil nulu. Zetko je v nule. Tak a pouštíme po druhé program. Zase zelený.
Tak, vidím, že všechno je v pořádku, program funguje výborně, až na ty obrobky, ty jsou trošku horší, ale to se nedá nic dělat, chce to se řídit pilku.